O městě Horní Jiřetín bylo v roce 2016 hodně slyšet. Hlavně proto, že jak město, tak i přilehlé Černice zažili další rok plný zajímavých kulturních, společenských i sportovních akcí. Pojďme si v malé retrospektivě připomenout, jak to tu žilo. Rok začal tradičním masopustem a průvodem, který prošel městem od Trioly až ke kulturnímu domu. Stěžejní akcí pak byl ples města, který bývá obvyklou špičkou celé sezóny. V březnu přijel do zdejšího kulturního domu zaspívat Vaby Daněk, kterému s druhou kytarou brilantně sekundoval Miloš Dvořáček. Zajímavých osobností se tu ale během roku objevilo víc. Zdejší publikum tu například pobavil i Ivo Šmoldas, jehož vyprávění hudebně doplnil Pepa Štros se svým synem. A vyprávět přijel i reportér Josef Klíma. Milovníci jazzu si úžasně užili legendární osobnost. Trumpetista Laco Deci zahrál i s kapelou Cellula New York. Horní Jiřetín mimo jiné žije i tancem, dokládá to třeba soutěž o jiřetínskou štolu. Zdejší tanečnice se ale představily například i při setkání seniorů. Výčet zdejších akcí zdaleka není úplný, protože mezi ně patří například velikonoční jarmark, stavění májky v Horním Jiřetíně i v Černicích, velká akce ke dni dětí a na konci srpna potom rozlučka s létem. V roce 2016 také oslavil 20 let od svého znovuzrození zámek Jezeří, který k Hornímu Jiřetínu neodmyslitelně patří. Mezi velké události rozhodně patřily městské slavnosti a pouť v Horním Jiřetíně. A nebo prosincové rozsvěcení vánočního stromku. Společenská setkání završilo vánoční zpívání v kostele. Život Horního Jiřetína a Černic i v roce 2016 obohatil také nespočet dalších akcí, zábav a setkání všech těch lidí, kteří tady jsou doma.